Vítejte u prvního dílu z série, kde hrajeme Subnautiku. Subnautika je úžasná hra, která je moje dětství. Jo, podle Instagramu a podle ankety, na které jste mohli hlasovat i vy, pokud mě sledujete, tak jste mohli vědět, že byla anketa, jestli mám začít sérii Subnautiky. Dáme začít novou hru a dáme přežití. Já jsem tady tu hru hrál, takže když budu něco vědět, jakože fakt jako nějak zajímavě, jako dopodrobná, tak se na mě blbě nekoukejte, jo, prostě něco o té hře vím. No, abych vám nějak ten příběh jako řekl už takhle ze začátku. Protože to fakt musíte číst každý jeden titulek, abyste se fakt do toho příběhu zažrali. Já jsem jednou tohle zkoušel, nahrál jsem asi 5 dnů, jo. Měl bych to dohraný třeba za 2 dny a ty 2 dny reálně bylo jenom čtení a poslouchání všech preáček. Prostě je to zajímavá hra, když fakt řešíte ten příběh. No a když jsme už u toho, tak vlastně teďka dopadlo k výbuchu a byli jsme sestřeleni zbraní na zbraní, která se nachází na planetě 4546b, což je právě že tahle planeta, na kterou jsme teď spadli. Takže já tady vemu důležitý věci. Ukážeme si teda ještě tu loď, se kterou jsme teď vypadli, což je tahle loď. Tamhle ten mrak je jeden ostrov, tamhle je druhý ostrov. No a když už jsme u toho, tak tamhle ještě radiace není, protože nedošlo k výbuchu. Tamhle je pár korálů, který vyčuhujou. Taky můžeme jít teďka dovnitř do podmořského světa. První věc, který se můžeme obávat, je tady v tomhletom prostoru. Jo, tohle je dobrý spawn, že tady hnedka pod barákem máme tady ty píč. Jediný, čeho se můžeme bát ze začátku, je tady stalker, ale tak toho se bát ani nemusíme, protože prostě proč bychom se toho báli. Rozbíte vápanec, ok, tutoriál, já tady udělám ten tutoriál, protože já to nepotřebuji poslouchat. Já úplně teď zapomněl, co vlastně by se mě hodilo, takže teďka vyplavu k tomu. Ne. Dobře, tak ty kovový šroty. Dobře, tamhle je jeden, tamhle je druhý, tamhle třetí, čtvrtý. Ok, nějaký ty kovový šroty tady jsou. Ale jmenuje se to kovový šrot, ale jmenuje se to. Tady z tohohle získáme titán, z titánu získáme nůž a takovýhle věci. Vejce, to zatím nepotřebujeme. Tady tuhle rybu potřebuju na vodu. Můžeme vzít i tady tu na jídlo. Dobře, tak tady to ještě taky vememe a už plaveme nahoru. Takže máme tady 5 kových šrotů. Já vemu ještě tamhle ten. A tady v této díře vememe. Ještě budu potřebovat nějaký teda houby, ať máme skener, protože z hub a změděný budeme mít, no zlato. Z mědi budeme mít skener, ať si můžeme něco oskenovat a něco se dozvědět. Tebe si taky oskenujeme, to se velice neboj. Co tady můžeme ještě víc, jako jak sehnat, hele tady. To je sůl, aha. Dobře, plaveme nahoru, hele tamhle. Tam a tamhle. Tak půjdeme pod vodu. Tady bereme. Kolik máme v inventáři místa? Ještě dost. Teď se podívejte, kolik je času. Já natáčím 7 minut, jo. Po 7 minutách a podle mě bude tak 2 minuty videa, jo. Takže jako jo, z těch videí já budu natáčet třeba 50 minut, to z toho bude 8 minut, jo. 4 houby, teď máme na 2 baterky. Takže máme skener. Co se nám ještě může hodit mazivo? Ještě by se nám hodilo jídlo, takže tady vememe nějaký něco, ne solený vole, třeba tady to měchýřovce nebudu brát. Můžeme poprvé uložit hru. Budeme skenovat fragment bojky, beacon se nám taky bude hodit. Možná v tomhle díle se už podíváme na ostrov, které za ta velká loď, co tam je. A naše, tak abyste věděli, tak to je Aurora. Takže brdel Aurory, tak tam je jeden ostrov a tam právě že ten ostrov, tak ten je Floating Island, neboli je prostě ostrov, který lítá. Jo, pod ním jsou velký floatři, což jsou takový velký píčpeny, to si rozhodně v této sérii ukážeme. Ok, možná jsem to nepotřeboval tolik, ale dobře, nevím. A z toho si tady vycraftíme nůž. Takže nůž si dáme tady na jedničku. Krásně, jo. A první věc, co můžeme udělat, tak bych tady první udělal tady ty věci.
Ještě budeme potřebovat opravátor, což na to budeme potřebovat jeskyní síru. Jo, začíná tma. Tma je největší nepřítel můj. Já nenávidím, když v téhle hře je tma, protože jak tak vidíte, vidím úplnou pič. Kousek korálové roury, jo, takže budeme potřebovat. Já nevím, jako jestli tady je nějaká viditelnost, ale se uvidím úplný ovno, no. To je tak nějak celý. OK. Kyslíkovou lahev. A bude se mě hodit hnedka velká kyslíková lahev, co jsou dvě skla, stříbrná ruda a standardní. Jo, a tady jsou takovýhle svítící jeskyně, jo. A tady právě, že se nám hodějí věci jako třeba tamhle je vejce, jo. Vejce brát nebudem tak na začátek, jo. To je docela k hodnu takhle ze začátku. Ještě jedna věc. No vidíte, tady jsou jeskyně. Tamhle je křemen. Jo jo. Dobrý den. Tebe si voskeneme. Mám na to právo. Hele, hele, bacha, bacha. V klidu zase, jako. Na mě neštěkej. Ne, ne, ne. Nejdeš na mě. Tak, a teď pojď na mě. Pojď, pojď. No a jo, už začíná den, takže už to tady můžeme začít prozkoumávat. Tady byl někde křemen, kremínek. Tady se možná dostaneme do nějakých z těch děr, dobře, tak tady jsme se dostali možná tak do dvě skla, ok, tak to už máme. Tady z tohohle jdou takovýhle kuličky, jo, který jsou potom teda takhle plynej ten. Ale můžete z toho mít takovýhle plynový váček, jo, můžete to takhle sebrat, stihnout. A se to do budoucna hry docela hodí, jo, teď se to asi úplně hodit nebude, no, ale tak dává se, že. Tak, uděláme si i velkou kyslíkovou lahev. Podmorský kluzák, ok, to si vycraftíme hnedka potom. Vzorek plochého korálu, já si toho vemu trošičku víc, protože za chvilku si už budeme stavět vlastní jako bejsku. Tady máme tam měděnej drát. A ještě baterie by se nám hodila. Tady máme měděnou rudu, ok, tak máme ještě dvě houby. Regulátor, ok, ten se nám taky bude potom někdy hodit. Takže konstruktor. To je první věc, co potřebujeme. A tady podmorský kluzák. Jo, a tady z tohle, to vám, až mu bouchne, tak, tak tady, v tomhle, dobře, tak to, je v tom, ta jeskyní síra, kterou jsme potřebovali. Jo, opravátor mám pocit, jo, jo. Tak, opravátor, si tady dáme sem, tady opravíme první věc, což nevím, co je, popravdě, tady to jsem se, jo, tohle myslím, že jako vedení, jako na světlo, sekundární systém. Tak, aktivujeme komunikátor. Kurva, tak. Teďka první věc, co potřebujeme, je, já vám teda udělám takový menší tutoriál, takže uděláme takhle, jeden, dobře. Uděláme malinko výš, jenom jako tak, aby se byl jeden. Ok, tak musíme jeden postavit. Uděláme to cca takhle, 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 takhle. A no, to zatím bude potřeba jenom takhle asi. Tak tady uděláme tady to. Pak se nám samozřejmě bude hodit tady to. Což na to je potřeba ještě měď. Takže měď seženeme někde solární panel. Tak. Tak, tady si to taky, tak nějak jo. Ok, tady si uděláme rovnou tady tu věc. Fabricator, fabrikátory. Tady si vedle toho, ne, komunikátor si dáme třeba sem. Tak a tady, důležitá část, takhle. Tady si dát krásně ty skřínky. Hnedka. A takhle vidíte, tady máme hromadu skříněk. Tady dobře, tak tady to bude taky trošku to. Tady budou ryby teda, tady budou ryby. Takže jo. Každopádně pokud se vám líbilo dnešní let's play, tak budu rád za like či odběr. Ty jsi přistál na dost debilním místě. Létající Reynok, super. Ale nevím, jak se stají
Nevím, jak mohl přistat na mě a který, když odejde. No, každopádně jo. Sledujte mě na Instagramu z Denda Potržítko X. Sledujte mě všude na sociálních sítích. Vlastně jenom YouTube a Instagram. Můžete se připojit na můj Discord, který máte v popisku videu. A jo, já se s vámi budu loučit zatím. Čau, čau.